A jak se to zabrzdí? To pus brzdu, to je pojde, tady to nikam nebude. Nerozsvítilo se to. Hlavně si nevypínej palivo zase. To se projde, tyhle. Kam jde, vole, kdy dáme? Dane! Dane! To už ty tady ne, vole. Víš co, jsi... My tady máme jednoho takovýho, on mi pučí, vole. Takže zajedlo se vám na to stát.